Milí přátelé, Milí priatelia, 21. srpna 1968, tedy před 54 lety, obsadila Československo vojska Varšavské smlouvy. pre občanov Československa to bol deň zrady a najmä sklamaných nádejí, ktorý súčasní pamätníci nikdy nevymažú z pamäte. Ačkoliv jsme se téměř před 30 lety rozdělili a nyní jsou Česko a Slovensko dvě samostatné země, naše společná historie nás spojuje. A musíme si ju neustále pripomínať. Dnes, vo svetle agresívneho vpádu Ruska na Ukrajinu, ešte o to viac a o to naliehavejšie. I hned po zahájení ruské agrese bylo jasné, že situaci na Ukrajině nesmíme jenom nečinně přihlížet, ale naopak musíme aktivně pomáhat. Naša aktívna podpora je o to dôležitejšia, že hrôzy vojny a utrpenie civilistov máme doslova priamo za dverami. I proto musíme společně podporovat Ukrajince v jejich odporu vůči agresi ruských okupantů. Podporou Ukrajiny naviac podporujeme aj vlastnú bezpečnosť. Nechceme Rusko za suseda. Nezapomínejme na historii, poučme se s ní, aby se už nikdy nemohla opakovat. A uchovajme si hodnoty, ktoré máme spoločné. Úctu k demokracii, slobode a ľudským právam.